Já prostě z toho asi neukážu to nějak počkej, počkej, to najdu. No, nevěří už to mám, už to mám. Tady je ten zlý zips. Za mý čas jsem se básněný. To je malka. Počkej, počkej, počkej. Ty tím, vole, máš 400 let, ne? Slova, slova, slova. Věříme. Jo! Jako podle mě život je hlavně jo, jako obraz. Jako, obraz jako básně. Obraz života jako divadla. Boty dolů, dělej! Život je obraz života. Jeba na boty, jeba na boty. To je moje karimatka, jo? Já tam mám toto a toto je můj spacák. Já tady mám jedno místo, kurva, a nezajímá mi nic více. Čole, proč si tak posadbitím stanem? Řekni mi, jako vyznaj se, proč si tak posadbitím stanem? Vyspat se venku, když to je daleko pohodlnější a To je jenom takový jako... Martin, could you tell me? I decided to make a new camp inside the center of the city. Near my school. Yes. Yeah. You know about alternative. Yes. Of course. About alternative. Yes. Sure. And alternative. You, yeah. Yes. Of course. Mm-hmm. And people who likes to play music. Yeah. Yes. And new culture. Yes. New culture. Including. Yes. Sieta. Yes. Yes. Australian. Sieta. Asian. African. Move European. Move African. Yes. Yeah. Everything yeah. together. Yes. Including. Yes. Including all the world. Yes. Yeah. Yes. I understand.